Takže čus čus lidi, já jsem Nick a po dlouhé době vás vítám u videa. Jak vidíte, možná nezvykle, ještě to nevypínejte. Je to nové video z nové série, kterou ještě nevím jak nazvu. Ale je to ze hry Air Transporter a je to z portálu raketka.cz a bude to teda nová série z těchto onlinovek a koukneme se na hodnocení. Takže tady miluji, no tak to je asi dobrá hra, tak a to hra stojí za to, rozhodně doporučuji každému zkusit, no když se určitě nebudete, tak uvidíme a myslím, že se na to můžeme vrhnout teda, když to bude hodně zajímavý. Já si to tady radši nezvětším, nechám si to takhle, tak já jsem se rozhodl, že to bude ovládat pomocí myši. A jdeme hned na první level, já už jsem se tady něco zkoušel, ale vezmeme to od začátku. Jak vidíte, máte tady takový vrtulník, s kterým lítáte. Tady nahoře máte pak kolik má životu. Je to takhle čedý, tak má moc, ale když takhle nabourám, říkejte, a vidíte, už jsem skoro mrtvej. Už skoro bouchnu. Tak. Mťukin. Tak, vezmeme. A je to teda těžký, ale první kolo jsme udělali úspěšně a jdeme na druhý. Teď máme tady nám hoří les, tak ho zkusíme uhasit. Já to vezmu jenom jednou. A takhle a naběhnu tam. Pum. A to se nám nepovedlo. Tak zkusíme druhý pokus. Odkaz na tuto hru určitě máte v popisku videa. Jestli jsem to tam nezapomněl dát, což jsem asi nezapomněl. Doufám. Tak, zase to naplníme. A teď to pustíme. Pořád nám hoří les. Ne. Ještě jednou. Ano, a zvládli jsme to na podruhé. Jdeme na další level. A tohle už je těžší. Musíme sestavit dům. Tak. Wow. Tak, první díl. Je, tak to se mi nepovedlo, ale věřme, že to dokáže zpět. Tak pomalinku, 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 bum. Ano. A teď tady druhý, teď tady poslední už. Jsem zmaten. A je tam. A znovu jsme to dokázali. Jdeme na čtvrtý level. Čtvrtý level, tam může být z těch bedniček, takže zkusíme říct. A to jsem se špatně. A už nám spadla. Tak je vezmeme obouma. A posadíme ji sem. Jak vidíte, máte tam i své předlohy. Ten podle těch předloh to dělám. Tak, druhá bedna je tam. Ano, je tam. A třetí. Teď se nám trošku zapletl náš hák do vrtule a to nám sebral nějaké ty životy. Každopádně tento level snad úspěšně dokončíme. Opatrně, a je to tam. Určitě tu hru nedoporučuji těm, kteří jsou strašně moc nervní, protože je to opravdu o trpělivosti. Hop. Zášeno. Jdeme na druhý. A to jsme toho zaseli teď hodně. A nechceme umřít, ano. Boom. A poslední snad. Ano. Další level za námi a my se podíváme na další level. Tady už to bude. Se prohlídneme. Tady máme stavět nějakou věž. A kam máme stavět? Tady, ano. Takže nejdřív dveře asi. Bych to tak tipnul. A nahoru. A hop. Ano. Teď jaký? Teď tohle ne. Tohle určitě.
Vem to je těm druhým. Pěkně. Tak. Hop. To je takový maják, bych řekl. Napište mi dolů do komentářů, jestli chcete tuto sérii. Takže je tu opravdu spoustu her neomezeného počtu. Neomezený počet, a když tak je i spoustu jiných portálů s takovými online hrama. A určitě to může být někdy s hostem, třeba že bude hrát nějakou opravdu online hru. Třeba nějakou vědomost byste mohli. Nebo třeba lodě. Tak tohle opravdu nevím, jestli zvládnu na poprvé. A ne, nesmí nám naše věž. Opravdu to by se asi rozbilo už. Už by se určitě rozbilo. A ne, my jsme bohužel jsme dostali velkou damage. Tady vidíte tu damage. Dostali velkou damage od našeho háku a prohráli jsme. Ten se vrátíme zpět do menu. A můžete si tu zapnout i zvuky, ale teď nebudu pouštět, protože jsou strašně otravní. Já vám děkuji, že jste shlídli toto video. Dejte, jestli se vám líbilo, dejte like. Já určitě zhodnotím tuto hru jako dobrá. Necháme si super, kdyby byla nějaká lepší. A já se musím zaregistrovat, takže zaregistruju se ohodnotím. A u dalších online her, nebo u nějaké jiné série, buď se mnou, nebo s někým jiným. Ciao. Ciao.